K tomu tématu, o kterém se tady chci bavit teď. My jsme se 2 týdny neviděli. Minulý týden jsme, nebo minule jsme se trochu poškorpili tady. Týkalo se to ukrajinsko-ruské války. Jak hodnotíte ten postup Ruska teď? Jo, teď to máme tak, že Rusko se zaútočilo na ty oblasti mezi tím Krymem a Donbasem, na Donbas, na sever od Kyjeva. Dál ta armáda nepostupuje a probíhá de facto teror civilního obyvatelstva, zejména v tom Mariupolu. Zatím se nejedná. Jednají nějaké týmy, ale na vrcholné úrovni, to znamená prezident Zelenský a prezident Putin, nejednají. Vaše hodnocení vývoje té situace? No prostě všichni, celé mezinárodní společenství musí tlačit na to, aby pokračovala nebo začala ta mírová jednání. To je přeci jasné. No, ale Putin a já nechce. Nesouhlas... No to jo, ale Putin nechce. Tak teď o tom mluvíme a já nesouhlasím s tím, aby se nejednalo mírově, mají si sednout ke kulatému stolu. No. Já ze své pozice můžu udělat maximálně tuto výzvu a razit tuto politiku a tu razíme. Prostě měli by se ukončit ten konflikt, ukončení. A ta vaše teze, teď se ta ruská armáda jako zabetonovala na sever od Kyjeva, v těch severních oblastech Charkova, zabetonovala se v tom Donbasu, tam pokračuje a snaží se spojit Krym s tím Donbasem. Ta vaše teze, kterou tehdy říkal pan Bašta, je, že se ty Ukrajině neměly dodávat zbraně, vůbec žádný, protože dodávkama zbraní se přilévá olej do ohně. Kdyby to tak bylo, tak Rusové pravděpodobně teď už měli tu Ukrajinu celou. To není podle mého názoru to není pravda. My souhlasíme s názorem Maďarska, které má podobný názor a řekl to právě, teď to řekl před krátkou dobou ministr zahraničí Maďarska Petr Szijjártó, že budou vetovat rozhodnutí Evropské unie, pakliže se EU rozhodne vyslat na Ukrajinu vojenské jednotky. To znamená, ty evropské jednotky nejsou a žádný. A říkali to, no tak už se dělá teďka ta bojová jednotka EU, jak víte, ale stejný postoj. Jako, že by se udělala nová jednotka EU do... Ne, to je blbost, jo? Je NATO, a Evropská unie. No tak Evropská unie žádnou... Já to tady cituju. Bude vetovat rozhodnutí EU, pokud se rozhodne zakázat dovoz energie z Ruské federace, zavést bezletovou zónu nad Ukrajinou, což znamená v podstatě zapojení vojsk NATO do konfliktu, či vyslat no, vojsk na NATO, no ne, vy jste říkal Evropské unie, no tak já jsem říkal, že Evropská unie žádnou... Ale je to tady tak napsáno, bude vetovat rozhodnutí EU, já vám tady cituju, tak to není dotaz na mě. To, že jo, tak že je to, ne, že je to blbost. Ale já vám tady cituju. No jako, tak citujete blbost. No. No tak tu blbost vytvořili v Evropské unii tím pádem. Takže já cituju. Nebo že říká, to vytvořil Maďar, já nevím. Ne. On ví, že vítáme vyjádření Maďarska, které prostřední svého ministra zahraničí Petra Szijjártó prohlásilo, že bude vetovat rozhodnutí EU, protože to evidentně tam probíhá nějaká diskuze. Dobře. Pokud se rozhodne zakázat dovoz energie z Ruské federace, protože by to maďarský občani neutáhli potom finančně, zavést bletou zónu nad Ukrajinou, to znamená přímé zapojení na to do konfliktu, či vyslat na Ukrajinu vojenské jednotky. No. Mimochodem s tím neposílání zbraní, to ještě nedávno říkalo i Polsko. Poté, ale co se přiblížil konflikt polské hranici, tak změnili názor. Já sleduju vyjadřování vašeho europoslance Hinka Blaška. A to je něco jako neuvěřitelného. Jo? To je opravdu neuvěřitelný. Oproti tomu váš pan Bašta je relativně normální, až na to, že říká, že dodávky zbraní pro Ukrajinu je přilévání oleje do válečného konfliktu, že se s tím musí přestat a pak se prý začne jednat. Já vám jenom říkám jednoduše, že když nebudeme dodávat zbraně na Ukrajinu, tak Rusové Ukrajinu obsadí a pak nebude o čem jednat. Mimochodem, on ten Bašta taky říkal to, že když by se jako nebránili, když by nebyla ta obrana, tak by nebyla válka. No to je pravda. Když by se nebránili a Rusové to obsadili, tak by nebyla válka. Otázka je, jestli je to jako správně. Tak my, já myslím, že jsem se vyjádřil, ale to už se vracíme snad měsíc zpátky, že samozřejmě narušení mezinárodně uznaných hranic je i podle mezinárodního práva, se tomu říká agrese. Jo, takže to je prostě terminus technicus, ale to už se asi vracíme měsíc zpátky. Tam, jak to je, to znamená, teď. No, ale teď, to, teď ten ale váš názor se, na to. Ale vraťme se. A na ty zbraně je ten názor jaký? Ale v tom případě, no samozřejmě jsme proti vývozu zbraní na Ukrajinu. Proti vývozu zbraní na Ukrajinu. Jako, a čím by jo, se jako protože, měli bránit? Protože se bude jenom eskalovat konflikt a budou další mrtví. Ale vy říkáte, že je to agrese, překročení ukrajinsko-ruských hranic a současně, že se nemají dodávat Ukrajině zbraně. Ano, protože cílem musí být ta jednání. No, ale cíle... Putin jednat nechce.
Ale už začali jednat ministři zahraničí. Je potřeba tlačit Rusko do těch jednání. Je potřeba, aby se projednalo. Dobře, už jsem zaznamenal. Jak se teda to Rusko má tlačit? Těma sankcema? Nebo? Jedná se o to, protože my nechceme tady žádný váleční konflikt v Evropě. Tohle to je prostě jasná věc. No. Jako nikdo tady nechce válku. A ty sankce uvalené proti Rusku, to máš názor na to. Tak je to jako logický. Rusko má být izolováno, protože ten režim vedený a Vladimírem Putinem je zcela evidentně zločinný. Jo? Porušili všechny možné závazky, ke kterým se sami zavázali podpisem různých mezinárodních smluv. Zaútočili na Ukrajinu. V tuto chvíli jsou politicky izolováni, ekonomické sankce je svazují. Vy jste pro ty sankce, případně pro jejich zmírnění nebo zhoršení? Hned vám na to odpovím, ale vy tady neříkáte úplnou pravdu. Pravda je ta, že v roce 2015 se dohodlo Rusko, Ukrajina, Německo a Francie na takzvaných minských dohodách, které obě strany, jak Ukrajina, tak Rusko, nedodržovaly. A součástí toho bylo, že právě ta Doněcká republika, ta Luhanská, kde žijou rusky mluvící lidé, že bude mít určitou autonomii a byla tam celkem široká autonomie. Jo. Řekněme si na rovinu, že to Ukrajina nedodržela toto. A problém jako... To je jejich retorika, jo? A že to není teda, jejich retorika. Že to ospravedlňuje válku proti té Ukrajině. To jsem neřekl. To je jejich retorika, to oni říkají. To, že se nedodrželi minské dohody, to snad vidíme všichni a víme to všichni. Že Ukrajinci říkají, že nedodrželi Rusové říkají, že měla být válka. To jsem neřekl nikdy. Pane řediteli, to jsme se tady pohádali minule, abyste mi nepodsouval nějaký tož výmysly, který jsem neřekl. To znamená, to, že rozhodně není řešením válka, to bychom tady potom museli válčit všichni v Evropě, kdybychom se politicky nedohodli. A to nejde. Rozhodli, že budeme chtít Slovensko, až bylo stále ve společném státě. Tak, a teď už mi dáváte asi zřejmě pomalu za pravdu, že vidíte, že řešením není válka, a řešením jsou politická jednání. Na jednání musí být dva. Určitě. A je potřeba všemožnými způsoby přitlačit na ta jednání. To, že se nedodržovaly minské dohody z obou stran, to je prostě fakt. Prostě dohody se mají prostě dodržovat, ať jsou jakékoliv. Když se na tom dohodnou ty strany, by byla to dohoda za přítomnosti Francie a Německa, ale je pravdou, že řešením není. A to už je teď úplně jedno, jo, protože dohody už neplatí. Rusové se rozhodli si to s Ukrajincema vyřídit, nějaký svoje křivdy. Ale jsou takový řeči o tom, že ukrajinský národ neexistuje a takový, že to je výmysl Vladimíra Iliče Lenina. Takhle. Ale jestli můžu zpátky tomu. A teď vidíte. Ale Ukrajinci ukázali, že jsou národem. Tou svojí jako obranou, tím, jak se brání, tím, jak bojujou o každý metr svý země. To je jako bez debaty. Jo. A celá ta ruská konstrukce se zhroutila. Já nejsem žádný obhájce Ruska, ani Ukrajiny, ani Washingtonu, ani Číny. Já tady hájím zájem České republiky, aby jsme tady byli v míru a bezpečí. To znamená, a úplně musím odmítnout to, jak si tady lže politická konkurence, že my jsme nějaká proputinovská strana. Já nemám s Putinem nic společného. Já chci, pro mě je zájem České republiky, aby tady nebyla válka, aby se k nám nepřibližovala válka. I tenhle ten exodus těch ukrajinských uprchlíků, to je obrovský, to bude sociální i ekonomický problém pro Českou republiku. K tomu se určitě pohádáme, ale můžu se vás zeptat. A to jsou všechny ty aspekty, které já vidím. A můžu se vás zeptat na toho Putina. Víte, já jsem taky zpytoval svědomí úplně jsem se omluvil, že jsem to nebral vážně, vraždu Borise Němcova, anexi Krymu, ty zprávy tajných služeb o tom, že vraždili svoje politický konkurenty nebo zběhlí vyzvědače pomocí jedů po Evropě, že existovala, nebo po světě, že existovala prostě vražedný komando ty jejich tajné služby, já nevím, jestli to teď jmenuje, dřív se to jmenovalo KGB, teď myslím, že to je FSB, který likvidovalo politický protivníky. Političtí protivníci buď jsou ve vyhnanství, anebo jsou jako ve vězení, nebo jsou mrtví. Já jsem tohle pravděpodobně nevnímal v tom kontextu, který to vidím teď, kam to může zpět, že to je prostě vláda zcela evidentně politického gaunera, který se rozhodl prosadit svou za každou cenu, byť za cenu vražd, byť za cenu napadení Ukrajiny a o tom, co chce, o tom se můžeme jenom jako dohadovat,
vy to neměníte názor na Vladimíra Putina. A proč by ho měl měnit? Já se jenom ptám, já se přiznám sebekriticky, že... Já mám názor pořád stejný. Já nejsem žádný obdivovatel Vladimíra Putina, ani Bidena, ani von der Leyenové, ani Junckera. Jako to znamená ty lži, co tady šíří konkurenci, že jsem někde měl nějaký citáty. Já jsem tam měl desítky citátů Junckera. Já to jsem jde čet, že jste vymazal svoje fotky. Já nic nevymazám, že já tam mám tři zprávy, já žádnou fotku s Putinem nemám. To znamená, chtěl jsem jenom říct, to je prostě zoufalý výkřiky politické konkurence.